Čau lidi, tady Haigotsu a jdeme si zahrát Brawl Stars. Tady vidíte, že má úplně blbý hráče, nebo brawlery. Potom když půjdu sem, už jsme tady. A tady už mám 23 brawlerů. Bastra, Mika, Maxku, Taru, Levreho, Griffa, B, Franka, Boa, Jackie, Karola, Daryla, 8-bita, Jessie, Rosu, Pokaber, no, takže říkám to obyčejný. Takže dolů napište, kolik máte brawlerů, dolů do komentářů. A já si vezmu třeba v tomhle díle, v prvním díle, dáme Maxku na 15. rank. OK? Dáme si tady Brawl Ball, který moc nehraju, ale ok, nevadí. A jdeme na super atak a Kekilon 7 jako Ronaldo dal gol. Vyhráli jsme plus 8 trofejí a ještě 30 těchto věcí. A no, jakoby 30 trofejí. A bude, já neumím mluvit, bude 15. rank. Vážně. No blbý 2 XPčka na 45. level v tomhle, jak se to vůbec říká, nevím. Ten, aby se měl Star Drop. A v příštím díle dáme, že to dám až do 50 tady. A otevřu si 5 random Star Drop. Nějaký bič, co on dal gól. A my jsme prohráli, ne. No, jdeme radši na solo showdown, co hraju nejvíc. Něco novýho tady v shopu. Nic to není. To se mi častokrát objevuje, že tady něco mám, ale přitom nic. Tady vidíte 132 vinů a 28 jenom vdů. Takže dáme takže bude 45. Tahle. Ne, není to tak, ale to je no. Rád, že mám trofejky. I když mě to docela mrzí, jako nevadí. Ještě 56 trofejí a budu mít 2900 trofejí a to se asi vyplatí, já nevím. Tak, už je další den, protože včera jsem to nestihl. A tak jsem si šel vyzvat, že jo, tady ty věci. Tady, že jo, ty Nif Event. Jak to tam máte žlutý. Takže jdeme si rozkliknout to Star Dropik. A je to epic, nasík. Co dáš?
Spray Buster. OK. Tak si hned, jo, vlastně, já jsem zapomněl, že vlastně jsem říkal, že tu maxku dám na 15. rank. Ale teďko by jsem si zahrál za Bustera. No to je jedno. Když tak příští video, ale vlastně v příští videu jsem říkal, že uděláme ten 50. level a 5 tělech. No, takže třeba třetí. Kdybyste chtěli, tak klidně napište do komentářů, co byste měl splnit za challenge. A komentář, co bude nejlajkovanější, tak to splním. Nebo to udělal jako za challenge Brawl Stars. No, se mi tady vypíná mobil, jak to prodlužuju, takže jdeme na to. A jsme zde, tady nějaký Jackie Bull a tak. Tady si vezmeme truhličku. Hele, Karl. To dokážeme rozbít. Ale je docela silný. Pozor, ale toho nedáme. Já mám když taky Karla a byl jeden z mých nejoblíbenějších na mém druhém účtě. Já jsem zadejchanej, za prvý je mi strašně špatně. Natáčím to ráno den o školu. Tak, je mrtvý, ježiši, ne, čtvrtý místo. Jsem tam naběhl do pasti takový. No, co říct, no, jsem úplně blbec. Jsem si rád tady zahrál Megapik. Ale bohužel já jsem vzal všechny tokeny. Kolik máme výher v showdownu? Solo. 133, OK. No, tak jdeme na další. Tak tady je nějaký Daryl, Ems, Colt, Bow a další. Tady by měl být u mě Bow. Nade mnou někde tady, myslím. Ne, tak je to Shelly. A tady hned je i... Tak já mu uběhnu. A je i mrtvej. Tak to jsme zahráli dobře. Tohle se mi líbilo, toho se byl strašně blízko před smrtí. Ale dal jsem to. Miko. Dharma skin. Raymal samozřejmě taky. A tady hned. A je mrtvej. Tady uběhnu Coltovi, protože mám strašně málo HP. A je mrtvej. Vyhráli jsme. Ještě 10 a bude to hotový. Přitom dostaneme 1000 coinů. Tady win 5 battles, 5 battles. Defeat 15 enemies. 15 enemies. Tak, tady nic. Tady to asi nebude dlouho nic. A break a nemůžu. Upgradeovat. Tak to jsem spolutný, by jsem se mohl koupit gadget, protože mám 4399 a gadgeta stojí jenom 1000.
Jdeme na další hru. Je tu zde Daryl Mortis 8-bit El Primo. Ještě to byl. A tady je El Primo. Tamhle Edgar. Na toho si musím dávat pozor. Nevím, jestli je to holka, ale myslím, že je to kluk. Jako ten Edgar, že jo. Čeština. Čeština možná potřebná, ale vůbec mě nebaví. Třeba mě, že jo, její počítače. A jsou plně k ničemu, protože všechno, co se tam učíme, tak to znám. Je. On byl nějaký silný, ten Mortis. Mě dal jenom na 2 hity. Aha. Tak. Mám 2860 pohárků. A ještě naposledy. Musíme být kolikátý? Třetí, myslím, že musíme být, aby jsem měl maxku na 15. ranku. A to by se byl strašně rád, protože by to byl můj druhý. Colta mám jenom na 12. Bula na 13. El Primo na 12. 8-bita na 15. Takže první. Franka na 12. Griffa na 12. A potom Tara a Bastra na 10. Takže by to byl můj druhý. A jdeme na tu teda nejspíš poslední hru. Tak jdeme na to. Kde tady? Já zde. Nani, Bull, 8-bit, Colt, Edgar, El Primo a další tady jsou. Nani, zavři. Huhu. Musíme se vyhýbat, protože Nani je silný a já jsem ho měl v minulém účtu. A neměl jsem na něm Supercell ID. Takže a Nani je tamhle. Takže se nemůžu na něm zahrát a byl to můj první vlastně účet. Potom jsem si ten Brawl Stars zase dal pryč, jsem se odinstaloval, já blbec. Jaký prostě blbec, kromě mě, by sakra mi se vymazal Brawl Stars. Kvůli nějaký hře, která byla úplně blbá. Takže 4. ještě, no tak, jo. Já máme to na 15. ranku, jak jsme to chtěli, takže si tady vezmeme věci. Tady. A skončí video. Byron. Takže zatím čus.